Tak v dnešním testu vyzkouším prostupnost nebo průchodnost signálu tady mého Taranisu X9D Plus Special Edition, který jede na 2.4 a je to EULBT, to znamená laicky řečeno klasický CEčkový vysílací výkon, ano. A pak mám tady vysílač v podobě videa, je to DJI Air Unit, který je v podstatě na FCCčku a vysílací výkon je teďka nastaven na 700 mW. Jo? S tím, že mě přesto na 5.8 jede HD obraz tady do DJI FPV goggles. Jo? Dobrý. No a já jsem si vybral takovou malou lokaci, kde poletím to kolečko přes tu lesní cestičku a je v podstatě teďka už léto, to znamená, je to kompletně zalistěný, takže je tam bariéra, stromy, keře, v podstatě vysoká tráva a uvidíme, jak si povede řídící signál a jak si povede video. A v tom videu vám potom budu ukazovat, v podstatě vám napíšu, v některých částech byla ta situace kritická, nebo jestli to bylo v pořádku, s tím, že si myslím, že sedmě dobrý lí zaznamená i telemetrie, z toho Air Unitu, to znamená, tam bude vidět i jaká byla intenzita signálu a na jakým bitrateu to v podstatě jelo. Tak jdeme na to.